sebou 12 finalistů, 6 dívek, 6 chlapců. A první disciplína naší soutěže je její představení a seznámení se s nimi. S číslem 1 do naší soutěže nastupuje Soňa Soukupová z filmové společnosti Nasi akciová společnost. Soňa nám o sobě řekla toho mnoho, ale mě nejvíce zaujalo to, že by nejraději ochutnala pováda. A chtěla by vyhubit všechny komáry, to asi by, aby těch ovádů bylo dost k tomu snědku. A myslím, že by ty komáry dokázala odhánět i tím, jaký má největší zlozvyk a tím je klepání nohama. To je Soňa Soukupová. Tak a já bych vám ráda představila Nika Haydna. Vyšel na sedmihlavého draka, tak se mu postaví s vidličkou a nožem. A bylo by zajímavé, kdyby řídil celý svět, protože by zakázal nosit oblečení. To je číslo 2, Dominik Hajdu. S číslem 3 soutěží Adéla Maříková, která je z filmové společnosti Pixar. Adéla by dokonce dokázala vyměnit žárovku, asi by si k tomu musela přizvat Kessel, protože si se podívala na instruktáž, jak se taková žárovka vyměňuje. Asi si splnila taky svůj největší sen, protože její největší dovolená snu je právě dovolená v Růžené, kde se nachází, a prozradila nám, že se před spaním mazlí s Vaškem. Nevím, jestli je tady mezi vámi Vašek, ale ona tady pro upřesnění dává, že je to její plyšový stop. Takže Adéla Maříková, přísně tři. Tak a mě je potěšením představit číslo 4, Marta Yusufi. Je z velmi úspěšné společnosti Tomáš Fuk a nikdy by nechtěl dělat oddílového vedoucího, ale velmi rád by ochutnal pandí blechy. A jeho největším zlozvykem je balení holek, takže máte šanci. Marek Yusufi! Číslem 5 přichází Míša Poláková z filmové společnosti Coffee Films. Na Míšu si musíte dát pozor, protože kdyby šla překonávat sedmihlavého draka, tak by ho překonala svým šarmem, potom by asi snědla perušku, zaplala jí mochýtem a vypláznala něj jazyk. Takže Míša Poláková, číslo 5. Číslem 6 nám představuje Davida Bradáče. Vyšel, snad to nespletu, ratatatatapic. A na otázku, jestli má radši psy nebo kočky, odpověděl, že holky. David Bradáč, startovní číslo 6. S číslem 7 přichází Eliška Petrušková z filmové společnosti Nana.com. Vidíte, Eliška vydala na sedmihlavého draka, tak by ho chechtala k smrti. Potom by se před spaním pomazila se slonem a spolu by se napili vody z rybníka v Růžené, že to je její nejoblíbenější letní koktejl. Takže, Eliška Petrušková. Jo, a ještě jsem zapomněl jednu takovou zajímavost. Kdyby vyhrála milion, tak by poprosila, nebo pronajala by si Luťáka na půl hodiny. Takže Eliška Petrušková. Nejoblíbenějším pořadem je Topinka TV, takže my tady asi zřejmě správně. Takže David Holub číslo 8. Číslo 9 má Sabina Bílá ze filmové společnosti Nikotora. Pozorně si všimněte, když se uvá, že má plnou pusu zubů, kterými nejenom, že si chodí přidávat rýži, kterou má nejraději, ale také si okusuje nechty. Takže přivítejte Sabinu Bílou z filmové společnosti. Tak a já poprosím se s číslem 10
a představí, že si máte s tátou a mámou, takže byste se tam možná i vešli. To je s číslem 10 a naši vás. Číslem 11 přichází Anička Freimut z filmové společnosti Arogen. Myslím, že Anička si nejenom, že vybrala správné místo ke své dovolené, ale také svůj správnou filmovou společnost, protože její nejoblíbenější jídlo, které si nejraději chodí přidávat, je Aro jídlo. Akorát možná v ní často dostává vynadáno za to, že prdí. A možná, že jí moc nejde zkousnout to jídlo, protože má v puse 5,5 zubu. Takže Anička Freimut, číslem 11. A pokud by byl pozván do reality show, tvářil by se jako Luďák. Takhle s číslem 12.